Čau. Tak to si hodně zvedavý, lebo Delbeda sa veľmi dobre hral. Som si Ramidel, ne? Som hral normálne ako toto, random. Ty vole, vieš čo, neskutočné hry boli. Tak neskutočné. Battle ends in 5 minutes. Škoda, nevypustil jsem se, že jsem se zpěval až tady. Střílím tu jakoby na ty velitelské útoky, to má větší účinnost. A zkus to torpedovat. Máš, ne? Na 4. Ještě. Dobrý. Dobrý. A ještě druhou stranu máš. No, tak to nevadí. No, kanálky. On se otočí a to vám poskytne čas a hele, čas. No. Pěkné. Vidíš. Tak je Rami, pěkně. Pěkně dostali tě sedmičky na prdel. Atlanta je dobrá. Tak nějakých 55 000 mám nastřelené, pěkně.